Procvičíme si čtení malých tiskacích písmen. H, L, B, N, M. Čteme řádky. L, B, H, N, M, J. N, Č, B, Č, N, M. Š, B, C, J, H, S. M, Z, B, K, L, P. J, P, H, N, P, B. Slabiky čteme po sloupečku. He, ho, hu, hi, ha. Ho, hu, hi, he, ha. Bo, bu, bi, be, ba. Be, bo, bu, bi, ba. Me, mo, mu, ma, mi. Mo, me, mi, ma, mu. Le, lo, lu, la, li. Lo, le, li, la, lu. Ni, no, na, ne, nu. Ne, no, nu, ni, na. Nyní si celé video přehrej znovu, stlum si zvuk a přečti všechny písmena a slabiky.